Stanislave. Stanislave. Jsem tady. Zachránil jste mi zase život. Moc krát děkuju. Ztratili jsme psy. Zabloudili jsme. Já už nemůžu dál. Mám toho dost. Ale když tu zůstaneme, tak nás chytnou. A to je fuk. Prosím vás, pojďte. Ale pojďte. Ne, já pojďte, chci nevážete. Zůstat pojďte, tady. Pojďte. Vlezte mi na záda. Hrube! Nebuďte hysterka. Já chci zpátky do Paříže. Vrátím se na svý lešení. Vy se tam vrátíte. Ale jo. Moje štěce spraví žíně úplně nový. Koupím vám jich 5 krabic a hezkých hranatých. A já potřebuju kulatý, teď mi se v tom vůbec nevyznáte. Ale tak sám si vyberete, tak pojďte. No. A co barvy? Koupím vám jich, kolik chcete, no tak pojďte. Žilieta by nás zachránila, škoda, že tu není. Jsem tu já, vidíte. A co si myslíte vy? Vy nejste ona. Najdete svou holčičku od Kašpárka. Co si to dovolujete? Já si to s váma vyřídím, vy. Tajtrlíku. Promiňte, je vám líp? Potřebuju ještě jednu. Dobrý. Ano. A vy? Nechcete taky jednu? Ne. Vůbec se to tady vrazí, Tomáš!